farci prendere in giro? Di tradirci? Ammazza tutti! Insieme a vicesti di balconi, vole! Siamo in una spisca! Senti morti! Ustupuję! Przesunę się! Ke mnie! Do prdele Boga! Ammazzarsi, le zappare prigioniere prima che arriva l'esercito! Esatto, poi ama sangue nassai. Che se non riesci a fare. Super, fine. Ty a Williams, sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Skeleto, sem. Doku, pinkulu. A kudy to nepůjde? Asi jste našli kulomet. Bacha! Máš granátka, Leto! Teď by byla fakt kurva vhodná doba ho použít! Hoď do toho okna granát! O, kurva! Živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Vemte si, co unesete. Další no, šanci už asi mít nebudeme. Furt je to sranda. Všechny ty prasomrde. Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Učíte teď opláci! Jsem hned za tebou. Ti dveze, Skeleto! Arrendi, o gli faccio saltare il cervello! No, tak asi budeme muset tury. Jdem na to! Rovnic. A kurva! Les dovnitř! Hlavu drivaj si jistý! Hlavu drivaj si jistý! Otáž hlubocí!